Takže vás zdravím lidi tady u dnešního videa. Dneska budeme hrát Minecraft minihru Block Wars. Dnešním mým cílem je mít aspoň 3 viny. Jo. V 1v1. Jo. Hodně lidí jsou ta lepší jaká. Dlouho jsem šel, navíc jsem to hrál Minecraft, takže uvidím. A jdeme na to teda. Tak jdeme na to. Tak dáme si 1v1. Normál. Asi random. OK, takže máme železní věci. Sakra, sakra. Tak jsem to nevychytal. Um, tak nic. To někdo neviděl. Pokus čísla 2 teda. Máme železný brnko a diamantový chestplate. Máme víc věcí. Sakra, sakra. Oh, dobře. Jsem to dlouho nehrál. Musím se trochu roztrénovat. To je ten samý typek, aha. Ty kráso. Ty kráso. To je nějaký dobrý. Až moc dobrý. Diamant, ta skrap celý. Brnko. To... Ah, ty krásy, je strašně dobrý. Dobře. Hmm. Um, takže dejte u tady tohle videu prosím aspoň nějaký like a odběr, protože já chci dosáhnout 10 odběratelů a chci mít a udělám speciál za 10 odběratelů. Ty kráso. Takže prosím, jestli mi dáte, tak mi dejte odběr aspoň. Teď mi aspoň mě podpoříte na YouTube. Tak jdem znova. To bylo až moc dobrý. Možná to dám 2v2. Ale no, nechám 1v1. Random. No tak všechno. Zkusím stejně. Ty kráso. Ten byl nějaký hodně dobrý, tyjo. Třeba jsem ho mám zabil, ale tyjo, ten byl dobrý. Tak, dobrý, konečně. Tak, pojď, pojď, pojď. To už mi to dá konečně. Tak, takhle se to hraje. Jo, to bylo jako první win teda, no. Jako proti sobě budu počítat jako jeden. Tak to je až moc jednoduchý. Chci být těžší a trochu soubaset, jo. Zase, ale zase jako to bylo předtím. Sharp asi? Ne. Proto to je divný. Tak, pojď.
Ne, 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 ne. Sakra, sakra, sakra. Běží. Sakra! Dobře, ještě to je 2-1 proti němu teda. Dobře. Tak běžím. Sakra. F5 je to těžší. Ne! Ne, ne, ne. Tak ty jsi... Ne. To jsem neměl. To jsem neměl. Levej, levej, levej. Tak a pojď. I když vám ví... Ne! Dobře, 2-2. Jsem předtím teda zakřikl, že je těžší ta nožka idea. Tak jo, tak pojď. Jde na to. Tak a pojď. Tak a pojď. Ty krás, ty se mi strašně sekáš. Tak ty jsi úplně levej. Ale že úplně. Ty krás, tak ty jsi fakt, jo. Ty to, tak takovýho člověka jsem neviděl, ty jo. Dobře, předtím mě dvakrát porazil, no. Tak a pojď. Tak. Jsem měl skoro 9 srdíček, ty jo, ještě. Tak jo. Sharpness 2. Enchantované jablko. Dobře. Creeper. A Look Power 2. I když já to mám v češtině trochu. Nevím proč, měl bych to mít v angličtině teda, jo, tak to už je jedno. Ty krás, tak ty jsi... ne, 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 ne. Tak jo, tak vyrovnáme síly. Co myslíš? A, no, neměl jsem ho zabíjet. Tak pojď. Jo. Tak se to vyhrál. Jo. Tak jsem dobrý. Tak jo. Tak pojď. Ty krása, ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Aj. Dobře, tak tentokrát to bylo hodně. Dobrý, no. Trojzubec máme. Tak to je dobrý. Knockback, ok. Kdybyste chtěli i jinou hru, nejenom Minecraft, tak mi napište do komentářů samozřejmě. Zkusím to natočit. Někdy bych mohl natočit Minecraft Javu. Takže tak, no. Pojď. Ne, já jsem ho netrefil. Tak a pojď. Neměl jsi to dělat. Ne. To je fakt, to je nefér, to je fakt nefér, tyjo. Pojď, pojď.
Ne, já jsem si to hodil na sebe. Trefil. Netrefil, tak nic. Krás, ty jsi fakt jo. A pojď. Ty kráso! Tak to není normální. To není normální. Jsem mám vyhrát, jo. No, dobře, dobře. Tak si dáme ještě proti němu 3 kola. Jsem nevěděl, tak jsem fakt noob, jo. Je to 4, myslím 3, nebo tak nějak, nevím. Ty kráso. Tak vyrovnáme síle, ne? Tak pojď. Haha, on se nechá pálit svým creeperem, tyjo. Ne, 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 ne. No to přijde, tak jsem se nechal pálit já, no. Bum, pojď, pojď. To není fér, to není fér. Ne, ty kráso. Tak tohle, tomu nechám. Dobře, dobře, dobře. Tak jo. Jo, ty se mi fakt ale brutálně sekáš. Nebo ty se sekáš... No, ne. Tak jo, pojď, pojď, pojď. Jo, vyhrál. Dobrý. A teď je to možná stejně, možná 5-5 myslím, nebo tak nějak. Nevím, netuším. Tak asi možná dáme poslední kolo. Ne, já jsem moc pomalej, jo. Fakt, že mám pomalý reflexy, jo. Ty kráso. Bože. Ale tak, ještě jedno kolo. Ještě pojď. Aha, on to odpojil. Tak nic, tak nevadí no. Tak pro tohleto video to bude asi všechno. Doufám, že vám líbilo. Aspoň párkrát jsem ho zabil. Cávka. Ten první byl hodně těžký, ten byl hodně těžký. Tak doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, odběr a uvidíme se příště. Tak čau.